Ahoj, vítejte u mého úplně prvního videa. Od dnešního dne budu na tento kanál přidávat pravdivé krimi příběhy. A to jednou až dvakrát týdně, podle toho, jak budu mít čas. Pokud byste chtěli víc informací ohledně příštích videí, koukněte na můj Instagram krimi.příběhy. Odkaz bude v popisku pod videem. Dnes se budeme bavit o případu úmrtí 3leté holčičky. Jejíž zmizení její matka nenahlásila po 31 dní. Navzdory všem okolnostem nasvědčujícím její vině, nikdy nebyla odsouzena. A matkou dítěte je žena jménem Casey Anthony. Casey Marie Anthony se narodila 19. března roku 1986 v Ohio. Jejími rodiči jsou Cindy a George Anthony a protože člověka nejvíce ovlivňuje jeho dětství, výchova a rodinné prostředí, rozhodně si něco musíme říct něco o nich, abychom aspoň trochu pochopili, proč je Casey později v životě nezodpovědnou matkou, patologickou lhářkou a hlavně údajnou vražedkyní. George po 10 let pracoval jako zástupce šerifa v oddělení krádeží motorových vozidel a v této době byl ženatý s Terry, jeho láskou ze střední školy. Manželství vydrželo pouhých 5 let a Terry udává, že skončilo, protože George byl notorický lhář a gambler a ona už nedokázala věřit ničemu, co vyšlo z jeho úst. A například tento detail, tahle informace je opravdu důležitá. Je hodně zajímavá, protože později se budeme bavit o tom, jak Casey lhala úplně každému, úplně ovšem. A právě lhaní bude jedinou věcí, za kterou bude odsouzena. Zanedlouho po rozvodu George poznal Cindy, zdravotní sestru, která se stala jeho ženou v roce 1981 a měli spolu syna jménem Lee Anthony v roce 1982. Jak jsem již zmínila, Casey se narodila o 4 roky později. Po narození dětí Cindy donutila George, aby ve své práci skončil, jelikož jí nepřišlo, že jako zástupce šerifa vydělává dost peněz. Jedním ze zaměstnání byla i práce u jeho otce v autobazaru, kde skončil potom, co jeho otce prohodil nějakou výlohou. Myslím si, že je důležité tento agresivní incident zmínit vzhledem k pozdějším okolnostem. Nakonec se rodina odstěhovala na Floridu do Orlanda, kde George skončil jako deratizátor a v tomto zaměstnání se zranil už tak špatné koleno a musel dát výpověď. Kvůli tomu strávil celé dny zavřený doma a svůj čas si krátil hraním online hazardních her, takže opět propadl své závislosti a celou rodinu zadlužil. No a teď už se můžeme začít bavit aspoň trošku o Casey. Ta je popisovaná jako energické dítě, měla spoustu kamarádů, super známky, byla přátelská a inteligentní. To vše se změnilo, když nastoupila na střední školu a začala lhát. Když byla v posledním ročníku, začala chodit za školu. Ale nejenom jednou nebo dvakrát týdně. Ona přestala chodit do školy úplně. A kvůli tomu střední školu nedokončila. George si jednoho dne zavolali do školy a bylo mu řečeno, že Casey nemá dostatečný počet kreditů a nebude moci promovat. Casey po škole žila u svých rodičů a v lednu roku 2005 poznala svého budoucího snoubence jménem Jesse. A když ji v květnu Jesse vzal představujícím rodičům, nestačili se divit a ptali se Jesseho, jak to, že se nám neřekl, že je Casey těhotná. A ona to co, ona není těhotná, jen zadržuje vodu. Jesseho rodiče mu to samozřejmě nevěřili a to stejné se v podstatě odehrálo na rodinné svatbě, kde se někdo zeptal Cindy, Caseyny matky, kdy se má dítě narodit. A ona na to odpověděla, ať neblázní, že Casey jenom trošku přibrala, ale těhotná není. Takže Cindy svoji dceři zase věří. Kdyby byla moje dítě, tak už ji dotáhnu k doktorovi a ti vím, jestli je těhotná nebo ne. Okay. Když byla Casey v 7. měsíci, přiznala Jessemu, že teda těhotná je a tvrdila, že dítě je jeho. Všichni byli šťastní, moc jim to přáli. Caseyny rodiče neměli žádný problém s tím, že Casey měla být teprve 17, až se dítě narodí a byli oporou od samého začátku. Nemohla si přát lepší reakce svého okolí. Až teda na Jesseho, jelikož tomu bylo divný, že je Casey těhotná s jeho dítětem, když jsou spolu teprve od ledna a ona má porodit už v srpnu. A to nám dělá jen 7 měsíců na celé těhotenství. A tak si pár dal pauzu, která však skončila narozením Kaylee 9. srpna 2005. Po narození Kaylee ještě v nemocnici Cindy a George poprvé Jesseho potkali a i hned ho odepsali. Nedokázali pochopit, že Jesse udělal jejich dceři dítě. Potom se na ně vykašlal a vrátil se, až se dítě narodilo. Navíc se jim nelíbilo, jak vypadá, protože údajně přišel neupravený. Jesse si vyžádal test otcovství. Než však přišel výsledek o 6 měsíců později, zamiloval si Kaylee tak moc, že mu to už bylo jedno a i přes to lhaní požádal Casey o ruku a chtěl si malou Kaylee adoptovat.
To se však nelíbilo Cindy, která se snažila pár rozdělit, což se o něco později povedlo a to nebyl jediný pár, který měl problémy. V době narození malé Kaylee totiž Cindy a George bydleli odděleně a chystali se rozvést. Cindy totiž přišla na Georgeovu závislost a na dluhy, které natropil. Paradoxně právě jejich finanční situace rozvod zvrátila, jelikož by je rozvod vyšel příliš draho. A George se nastěhoval zpátky do rodinného domu již 10 měsíců po narození vnoučete. A mám takový pocit, že vás určitě všechny zajímá, kdo je otcem dítěte. To se do dnešního dne neví, ale existuje pár teorií. Casey se svěřila své kamarádce, že otcem dcery její bývalý spolupracovník Josh. Jednalo se o románek na jednu noc a Josh umřel při autonehodě krátce po Kayleenových druhých narozeninách. Josh však nikdy neexistoval, nikdo ho neznal, ani o něm neslyšel. V roce 2011 se objevila žena s tvrzením, že otcem je její syn, Michael Dugan. Jeho matka od něj údajně obdržela telefonát, ve kterém jí sdělil, že bude babičkou a jméno matky dítěte je Casey Anthony. Hovor se uskutečnil v roce 2007 a o pár měsíců později tento mladý muž skutečně umřel při autonehodě. To Cindy tvrdí, že za ní jednou Casey přišla s tím, že její bývalý kamarád Eric Baker je o ním otcem. A Eric skutečně stejně jako Michael zahynul při bouračce. To je opravdu zajímavý, ale jak jsem ji zmínila, dodnes není známé, kdo otcem byl. I když byla Casey ze začátku vzornou matkou, nejvíce se o její dceru starali George a Cindy. Casey se po mateřské do svého zaměstnání nevrátila, i když svému okolí tvrdila, že ano. Každý den se do práce před rodiči nachystala a dala jim malou nahlídání. Zatímco ona trávila čas nákupy, pitím, sešla si ke kadeřnici, na nehty a tak podobně. V tomto období začala lhát úplně o všem. Vymyslela si i druhou práci a následně i povýšení v jednom z těchto falešných zaměstnání, aby měla ještě více času sama na sebe. Falšovala firemní e-maily a ukazovala je svým rodičům. Řekla jim, je to fakt moc důležitý, a šla do klubu se opít. Vymyslela si i přítel, kterého potkala v jedné ze svých imaginárních prací. Když ho chtěli její rodiče poznat, vždy mu do toho něco vlezlo, až se nakonec odstěhoval. A kdo lže, ten krade. Casey začala opravdu hodně krást celé své rodině, hlavně rodičům, ale i své babičce Shirley, která si na to své dceři Cindy několikrát stěžovala, ale to by nebyla Cindy, aby své matce neřekla, ať to neřeší. Ona to vyloženě zametla pod kobereček a ani se na to Casey nezeptala. Shirley si to ale nenechala líbit a nahlásila Casey za tyto krádeže na policii. Vůbec nevím, zda se to nějak řešilo, zda to mělo nějakou dohru, ale myslím si, že je důležité to zmínit. I přes extrémní dluhy George každý týden ukládal $30 na účet pro svoji vnučku. To je v dnešní době okolo 750 korun českých. Casey celý účet vyluxovala a když na to George přišel a chtěl se o tom s Casey promluvit, kdo mu to nezatrhl? Cindy. Ona mu řekla, ať nedělá zbytečné rozbroje a on je prostě nedělal i přesto, že Casey kradla dokonce i z kasičky své vlastní dcery. Cindy a George měli stále větší finanční problémy a rozhodli se navštívit finančního poradce, který je informoval o tom, že jim jejich malá dcera dohromady odcizila přes $40,000, což je přes 1 milion korun. Při této návštěvě se Cindy poprvé pohrávala s myšlenkou, že si nechá Kaylee svěřit do péče. V květnu roku 2008 Casey poznala svého nového přítele Tonyho, se kterým chodí i v době zmizení své dcery. A Tony pracoval jako promotér pro Fusion noční klub. A teď se budeme věnovat všem důležitým událostem ve dnech nadcházejícím Kaylee zmizení. V úterý 12. června 45 minut před půlnocí někdo v domě Antoniových na internetu vyhledal následující. Znajda, věk 25 let, Fernandez, González a Jacksonville. V pátek 13. června Casey a Tony navštívili Fusion Club a nikdo neví, kde v té době Kaylee byla, kdo ji hlídal, nic. V neděli 15. června malou hlídala Cindy. Vzala ji navštívit svého vlastního otce v domově důchodců, jelikož v tento den se zrovna slavil den otců. Poté se vrátili domů a strávili pár hodin na zahradě v bazénu. Později toho večera k Antoniovým přišla na návštěvu babička Shirley. A když odešla, strhla se rodinná hádka. Cindy totiž zjistila to, že Casey v pátek nebyla v práci, ale v klubu. Řeč přišla samozřejmě i na její krádeže. Celá rodina dodnes popírá, že by toho večera k nějaké hádce došlo. Avšak jejich soused si to pamatuje jinak. Vypověděl mimo jiné i to, jak slyšel Cindy vyhrožovat
že si nechá Kaylee svěřit do péče. 16. června George Anthony viděl svoji vnučku naposledy, a to ve 12 hodin a 50 minut odpoledne, jak odchází se svou matkou z domu. Pomohl ji uložit do autosedačky a naposledy ji zamával. Casey svému otci tvrdila, že jede do práce a Kaylee veze na hlídání chůvě. Chůvě jménem Zenaida Fernandez González. Potomhle už nikdo nikdy neviděl Kaylee živou. I hned po Georgově odchodu do práce se ale Casey vrátila domů. Vypovídá o tom pozdější policejní zaměřování jejího telefonu. V 1 hodinu odpoledne volala Tonymu a hovor trval asi 14 minut. V 1 hodinu a 44 minut volala kamarádce Amy a ve 2 hodiny a 52 minut volala ex-snoubenci Jessemu. Ten vypověděl, že se ho Casey ptala, zda u něj může nějakou dobu bydlet, jelikož se její rodiče rozvádí, a prý by dal ruku do ohně za to, že slyšel Kaylee v pozadí telefonátu. Casey tento den strávila v podstatě celý, buď na telefonu nebo na počítači, a to, co na internetu vyhledávala, je zarážející. Ve 2 hodiny a 51 minut odpoledne do jejího internetového vyhledávače zadala slova foolproof suffocation, což je v překladu spolehlivé udušení, nebo jak se lehce udusit, nebo někoho udusit. Potom, co byla tato slova do vyhledávače napsaná, uživatel klikl na stránku spolehlivé způsoby, jak zemřít. Bylo ověřeno, že Cindy i George byli v této době v práci. U Antoniových na počítači se vyhledávalo mnoho jiných podivuhodných a podezřelých výrazů. Některé byly vyhledávány i 3 měsíce před zmizením Kaylee. A vyhledáváno bylo následující. Chloroform, aceton, alkohol, jak vyrobit chloroform, jak vyrobit obranné zbraně z domácích potřeb, vdechnutí, sebeobrana, meningální tepna, prasknutí sleziny, zranění hlavy, zlomení vazu nebo doslovně lámání krku, smrt a lopata. A na to nemám co říct, až se budeme později bavit o tom, jak asi mohla Kaylee umřít, jaké možnosti plynou z toho, v jakých podmínkách bylo její tělo nalezeno, tak to bude dávat větší smysl. Jen bych asi mohla zmínit, že u většiny těchto výrazů nebylo možné ověřit, zda je opravdu vyhledávala Casey, i když většinou před i pohledání byla na počítači používána její sociální média. Cindy dokonce u soudu vypověděla, že to ona vyhledávala chloroform. Kejsini obhájci samozřejmě využili faktu, že je Cindy zdravotní sestrou, ale vzhledem k okolnostem já třeba nemám pochyb o tom, že tyto výrazy vyhledávala Casey. Vraťme se však k 16. červnu. Kaylee totiž zmizela někdy mezi tím, kdy naposledy viděl George, a 8. hodinou večer, kdy byla Casey zachycena na kameře videopůjčovny spolu s Tonym. Kaylee s nimi již nebyla a většina lidí se domnívá, že v tuto dobu již nebyla mezi živými. Zbytek dne Casey strávila u Tonyho díváním se na filmy, které si ve videopůjčovně půjčili, a pokud by vás zajímalo, co za filmy to bylo, tak se jednalo o filmy Jumper a Smrt online, a hlavně ten druhý film ve mně vzbuzuje vzhledem k okolnostem dost divné pocity. 17. června Casey navštívila kamaráda a přijela k němu Tonyho jeepem, ne svým autem. Následující den, 18. června, Casey přijela domů, když byli oba její rodiče v práci. Zacouvala svým autem do garáže a šla si od souseda půjčit lopatu. Vrátila ji o hodinu později, což bylo kolem 2:30 odpoledne. Soused vypověděl, že když mu Casey lopatu vracela, nebyla vůbec špinavá, od hlíny nebo vyčerpaná, působila naprosto klidně. 19. června je pátek a Casey s Tonym opět navštívili Fusion noční klub. Caseyny fotky z tohoto večera obletěly celý svět. Tento den se totiž v klubu konala jakási zvláštní soutěž, jmenovala se Hot Body Contest, takže něco jako soutěž o nejvíce sexy tělo, a účastníci na sobě se po celou dobu měli oblečení, ale lidé dodnes nedokážou pochopit, jak se takto může chovat žena jen pár dní po zmizení svého vlastního dítěte. Nevěřili byste tomu, ale Caseyin obhájce u soudu tvrdil, že to je způsob, jakým nová generace ventiluje smutek, že to je normální chování. Já si myslím, že lidi častokrát utápí svůj smutek v alkoholu, ale takže pijou u baru a brečí nebo něco, a ne, že tancují a snějí se.
Cindy a George se postupně začali po Kaylee schánět, chyběla jim a chtěli ji vidět. Ale Casey si vždycky vymyslela důvod, proč to zrovna nejde. Nejčastěji říkala, že je Kaylee na hlídání u své chůvy Zenaidy. Casey ji však Zenaida nikdy neřekla, přezdívala ji Zany. A Zany je v angličtině zkrátka pro Xanax. Xanax. Což je lék, ale často bývá zneužívaný jako droga. Alprazolam, též známý pod obchodními názvy Xanax, Xanor, Alprax, Niravam či Razolam, a například v Česku také Frontin, Helex a Neurol, je vysoce potentní krátkodobě působící léčivo ze třídy benzodiazepinů. Primárně se používá k léčbě úzkostných poruch, například sociální fobie a panické poruchy. Též pro podpůrnou léčbu úzkosti spjaté s klinickou depresí. Alprazolam má anxiolytické, sedativní, hypnotické, antikonvulzivní a myorelaxační vlastnosti. Pro nás je nejdůležitější v podstatě ta informace, že má vysoce hypnotické, sedativní účinky. Zkrátka člověka dost uvolní a v trošku vyšší dávce bez problému uspí. A co teprve malé dítě? 21. června Casey po telefonu řekla své matce, že odjíždí do Tampy společně s Kaylee a její chůvou. Tampa je od Orlanda, kde Antoniovi žili, vzdálená 135 kilometrů. Ona samozřejmě nikam nejela, nadále bydlela u Tonyho v Orlandu. 23. června Casey došel benzín a tak vzala svého přítele Tonyho a společně se vloupali do zahradního domku jejího otce a ukradli mu pár kanistrů benzínu. Čurs si toho ale hodně rychle všiml a krádež ohlásil na policii. Vypověděl však, že měl tušení, že mu benzín odcizla jeho dcera. Casey se vyhýbala svým rodičům jako čert kříže a chodila domů, jen když tam zrovna nikdo neměl být. Avšak následující den, 24. června, to trošku nevychytala doma jí, zastihl George a i hned se začal vyptávat, co se děje, kde celé dny vězí, kde je Kaylee a tak dále a tak dále. A Casey ho odbyla, že vůbec nemá čas se s ním bavit a jde si jen pro nějaké oblečení a musí zase rychle odjet z města do Tampy. George si ale vzpomněl na tu krádež benzínu a nedalo mu to a chtěl si to ověřit. A tak Casey řekl, že si něco nechal v kufru jejího auta, ať si doma vezme, co potřebuje, a on si proto mezi tím zajde. Casey spanikařila. Snažila se ke svému autu dostat dřív než on a když už George kufr otevíral, skočila před něj. Rychle kanistry vytáhla a hodila je na silnici. Zavřela kufr a odjela. Skoro jako kdyby nechtěla, aby se jí do toho kufru podíval. 27. června Casey napsala kamarádce SMSku a stěžovala si na technické problémy s autem. Jaký kvůli tomu většině dochází benzín a zmínila i to, že pravděpodobně něco srazila, protože má zepředu na autě nějaké zvíře a hrozně smrdí. Toto je první zmínka o zápachu pocházejícího z jejího vozu. A když se svým autem nemohla jezdit, protože neměla peníze na benzín, rozhodla se, že ho prostě nechá na veřejném parkovišti před obchody a zavolala Tonymu, ať pro ní přijede. O 3 dny později, tedy 30. června, bylo auto z parkoviště odtaženo. 2. července, pouze 16 dní po zmizení své dcery, si Casey nechala na rameno vytetovat italsky slova krásný život. A Cindy už má pomalu, ale jistě všeho dost. A protože jí Casey stěží brala telefon, udělala něco razantního. 3. července si vytvořila účet na MySpace a vložila tam následující příspěvek. Moje Kaylee se pohřešuje. Přišla do mého života tak nečekaně, jako mě opustila. Můj úžasný andílek seslaný z hora mi dal sílu a bezpodmínečnou lásku. Ale teď je pryč a já nevím proč. Všeho, čeho jsem se dopustila, je, že jsem ji milovala a dala jí bezpečný domov. Vzala mi ji žárlivost, závist člověka, který by měl být vděčný za všechnu lásku a podporu, které se jí dostalo. Láska matky je hluboká, ale má své limity, pokud je člověk zrazen někým, koho miloval a komu důvěřoval ze všech nejvíce. Dcera přichází za matkou pro podporu, když je těhotná. Matka jí bez váhání řekne, že vše bude v pořádku. A taky bylo. Ale pak začaly ty lži a zrady. Ze začátku to vypadalo neškodně. Ach, láska je slepá. Matka bude vždy ve svém dítěti hledat dobro a bude mu dávat šanci se změnit. Ale místo toho jen víc lží a zrad.
Čeho se matce dostane za to, že dala dceři tolik šancí? Zlomeného srdce. Dcera, která kradla peníze. Hodně peněz. Odejde bez varování a nenechá svoji matku vidět dítě, které matka vychovala, krmila, šatila, dávala mu střechu nad hlavou, platila doktora a tak dále. Místo toho říká jejím přátelům, že její matka kontroluje život a potřebuje svůj prostor. Žádné peníze, žádná budoucnost. Kam šla? Kdo teď hlídá, chrání malého andílka? 8. července měla Casey s pár přáteli odjet do Puerto Rica, ale vymyslela si, že toho měla v tu dobu zrovna moc a nemůže odletět ve stejný den jako její přátelé. Sdělila jim, že přiletí o pár dní později a doprovodila jednu ze svých kamarádek Amy na letiště. Udělala to hlavně proto, aby odtud poté mohla jim vozidlem odjet. Amy v autě kromě plné nádrže nechala i svou šekovou knížku a to samozřejmě neměla dělat. Casey ji utratila úplně všechny naspořené peníze. A Amy se měla vrátit společně s přáteli v úterý 15. července. A to je den, kdy se událo i něco jiného, něco moc důležitého. Cindy a George si totiž přečetli doporučený dopis od odtahové služby, ve kterém stálo, že si mají vyzvednout Casey na auto. George okamžitě pro auto šel, ale nechtěli mu ho vydat, protože bylo napsané na Cindy. Zavolal jí, aby přijela se všemi potřebnými dokumenty a také s penězi. $480. Bezmála 12 000 korunami, které tam bylo potřeba zaplatit. Poté, co se Cindy dostavila, vzal konečně manažer odtahového parkoviště jménem Sam George k vozu. George otevřel přední dveře řidičovy strany a oba okamžitě ucítili silný zápach. Sam později vypověděl, že mu tento zápach připomínal to, co jednou cítil, když otevřel auto, ve kterém 5 dní leželo tělo muže, který spáchal sebevraždu. Zápach z Casey na auta prý nebyl tak silný, ale na 100% byl identický. George zamířil ke kufru se strachem, že v něm najde tělo svojí dcery nebo vnučky. Ale jediná věc, která tam kromě rezerv ležela, byl odpadkový sáček a v něm pár plechovek limonády, ubrousky a krabice se zbytkem pizzy a červy uvnitř. Oba muži si následně oddechli a domnívali se, že tento objev byl zdrojem onoho zápachu. A George sáček vyhodil do blízkého kontejneru a autem odjel domů se všemi okýnky staženými. Odpoledne toho dne se Amy vrátila z Puerto Rica a Casey ji na letiště přijela vrátit její auto. Cindy a George mezi tím doma prohledali Casey na auto a uvnitř našli následující. Caseynu pracovní tašku, pár bot, kalhot, Kayleenu autosedačku, panenku a batůžek, který na sobě Georgeova vnučka měla, když ji viděl naposledy. V batůžku byly dětské ubrousky, plenky a zubní kartáček. Dále v autě našli papírek s telefonním číslem. Díky bohu za to, protože Cindy číslo vytočila a dovolala se Amy. Bez váhání začala vyprávět, jakým Casey lhala, že je autem v jiném městě. Přitom bylo 2 týdny v Orlandu na odtahovém parkovišti. Vyzvídala, kde Casey může být a zmínila i její krádeže a hlavně chtěla vědět, co je s malou Kaylee. Amy celá situace přišla podezřela a tak souhlasila, že Cindy ukáže, kde Casey se svým přítelem Tonym bydlí. Cindy Casey tak zaskočila, že u Tonyho nechala všechny věci a bez problému nastoupila do auta a nechala se z bytu bez problému odvést. Amy mezi tím dorazila domů a potom všem, co se dozvěděla, si radši zkontrolovala zůstatek na své šekové knížce. A nebylo to pěkné zjištění. Neměla tam ani cent. A na druhé straně Cindy jede se svou dcerou domů a snaží se z ní dostat, kdo právě hlídá její vnučku. Aby z Casey dostala nějaké odpovědi, zajela k malé policejní stanici a vyhrožovala, že jí půjde udat za krádež auta a peněz. Všimla si ale, že stanice je už zavřená a tak na policii zavolala. K hovoru samozřejmě přidám titulky. A všimněte si, jak jde poznat, že Cindy volá na policii, zatím spíš jen, aby z Casey dostala potřebné informace, aby jí ukázala, že teď už je to vážný a ti to okamžitě řekne, jinak skončí za mřížemi za to, jak kradla. A zatím je to spíš takový vydírání, ale je to na místě. Hello.
Hi, I drove to the police department here on Pershing, but you guys are closed. I need to bring someone into the police department. Can you tell me where I can, the closest one I can come into? What are you trying to accomplish by bringing them to the station? I have a 22-year-old person that has grand theft sitting in my auto with me. So the 22-year-old person stole something? Yes. Is this a relative? Yes. Where did they steal it from? My car and also money. Okay, is this your son? Daughter. Okay, so your daughter stole money from your car? No, my car was stolen. We've retrieved it today. We found out where it was at. I've retrieved it. I've got that. And I've got affidavit for my banking account. I want to bring her in. Okay. I want to press charges. Where, that's actually going to be in the jurisdiction of the sheriff's office, ma'am, not okay. the Orlando Police Department. Alrighty. Let me transfer you over to the communications section for Orange County. Okay. Because my next thing will be down to trial thing, and we'll have a court order together. If that's what you want to play, we'll do it, and you'll never. Well, then you have on Monday. Podle mého názoru si Cindy v tu chvíli myslela, že Casey nechce říct, kde malá Kaylee je, z toho důvodu, že se bála, že jí seberou. Že si George a Cindy nechají malou svěřit do péče, jak jí nedávno vyhrožovali. Takže si myslím, že tento telefonát byl uskutečněn jako výhruška, aby Cindy konečně zjistila, kde je její vnučka a podle mě ještě netušila, že se jí mohlo doopravdy stát něco špatného. Po tomto hovoru Cindy vzala svoji dceru domů a tam ji vyslýchala. Informace se z ní snažil dostat i bratr Lee, kterého Cindy zavolala na pomoc a po dvou neúspěšných hodinách zpovídání Cindy opět kontaktuje policii. V tomto telefonátu sice zmizení Kaylee zmíní, ale podle mě je to stále spíše výhružné. Chce policii v podstatě zatáhnout do rodinných problémů, prostě chce, aby Kaylee našli, ale stále si myslí, že je vše v pořádku, jen se neví, kde Kaylee je. 911, what's the address, what's happening? I have someone here that I need to be arrested in my home. They're there right now? I have a possible missing child. I have a 3-year-old that's been missing for a month. A 3-year-old? Yes. Have you reported that? I'm trying to do that now, ma'am. Okay, what did the person do that you need arrested? My daughter. For what? For stealing an auto and stealing money. I already spoke with someone. They said they would patch me through the Orlando Sheriff's Department, have a deputy here. I was in the car. I was going to drive her to the police station, and no one's open. They said they would bring a deputy to my home when I got home to call them. So she stole your vehicle? Yes. When did she do that? On the 30th. I just got it back from the impound. I'd like to speak to an officer. Can you have someone come out to my house? Okay. Okay, I gotta ask you these questions so I can put them in the call, okay? Okay. And you said you have the vehicle back? Yes. And I have the statement. She's there right now? Yes, I got her. I finally found her after a month. She's been missing for a month. I found her, but we can't find my granddaughter. Okay, we'll have a deputy out to you as soon as one's available, okay? Thank you. Thank you. Bye. Bye. Po tomto telefonátu je Casey chvíli v místnosti jen se svým bratrem, který z ní konečně něco dostane. Casey mu jako prvnímu ze všech přiznala, že už měsíc neví, kde její dcera je. Naposledy jí dala na hlídání chůvě Zény a ta Kaylee nevrátila. Dále mu tvrdila, že ale s určitostí ví, že její dcera v pořádku, jelikož jí dřív toho dne volalo neznámé telefonní číslo a když hovor přijala, uslyšela Kaylee. Povídala si s ní o tom, jak se má a Casey prý chtěla vidět, kde je. A začala se ptát, jestli může dostat k telefonu někoho dospělého a i hned, jak to zmínila, se hovor ukončil. Lee to okamžitě řekl své matce a ta začala absolutně vyšlovat a na policii zavolala po třetí a naposledy. Tentokrát jde o úplně jiný hovor, dokonce zmínila i Casey, zapáchající auto, takže jde vidět, že si opravdu dala souvislosti dohromady. 911, what's your emergency? I called
called a little bit ago. The deputy sheriff's not here. I found out my granddaughter has been taken. She has been missing for a month. Her mother finally admitted that she's been missing. Okay, what is the address that you're calling from? We're talking about a 3-year-old little girl. My daughter finally admitted that the baby's in the store. I need to find her. Your daughter admitted that the baby is where? But the babysitter took her a month ago that my daughter's been looking for. I told you my daughter was missing for a month. I just found her today, but I can't find my granddaughter. And she just admitted to me that she's been trying to find her herself. There's something wrong. I found my daughter's car today, and it smells like there's been a dead body in the damn car. Okay, what is the 3-year-old's name? Kaylee. C-A-Y-L-E-E. Anthony. How long has she been missing for? I have not seen her since the 7th of June. George of June. George King is missing. King is missing. Katie says Danny took her a month ago. She's been missing for a month. Okay, can you calm down for me for just a minute? And I need to know what's going on, okay? I'm going to try and talk. I'm so worried that we can start looking for her. Is your daughter there? I'm on the phone with them. Is your daughter there? Yes. Can I speak with her? I called them 2 hours ago. They haven't gotten here. She finally admitted to Danny. He took her a month ago. He's just trying to find her. Ma'am. Danny's here at the park. They want to talk to you. Answer the question. Hello? Hello? Yes. Hi. Well, can you tell me what's going on a little bit? I'm sorry? Can you tell me a little bit what's going on? My daughter's been missing for the last 31 days. And you know who has her? I know who has her. I've tried to contact her. I actually received a phone call today now from a number that is no longer in service. I did get to speak to my daughter for about a minute. Okay, did you guys call and report a vehicle stolen? Yes, my mom did. Okay, so there's been a vehicle stolen too? No, this was my vehicle. What vehicle was stolen? It's a 98 Pontiac Sunfire. Okay, I have deputies on the way to you right now for that. But now your 3-year-old daughter's missing. Kaylee Anthony. Yes. White female. Kaylee Anthony. Yes, white female. 3 years old, 8/9/2005 is her date of birth? Yes. And you last saw her a month ago? 31 days. Some 31 days. Who has her? Do you have a name? Her name is Zenaida Fernandez Gonzalez. Who is that? Babysitter? She's been my nanny for about a year and a half, almost 2 years. Why are you calling now? Why didn't you call 31 days ago? I've been looking for her and have gone through other resources to try to find her, which was stupid. Ve 4 ráno k Antoniovým dorazil detektiv a sepsal s Casey její výpověď. 16. července policie vypátrala to, že chůva Zény neexistuje a Casey byla v tento den zatčena za křivou výpověď, maření policejního vyšetřování a zanedbání péče o dítě. 17. července policie zajistila Caseyno auto a dali si záležet, aby v kontejneru blízko odtahového parkoviště našli odpadkový pytel, který tam George vyhodil. Co policie ve voze nalezla? V kufru objevili malé mouchy a tento specifický druh much láká hlavně pach rozkládajícího se organického materiálu. Papírové ubrousky, které byly v sáčku na odpadky na sobě, měly stopy substance připomínající vosk. Nikde jsem nemohla najít český název, takže vám prostě neřeknu, jak přesně se tento materiál nazývá, ale je vylučován tělem rozkladu. Dále se v kufru auta našel Kaylin vlas a policie umí určit, zda vlas pochází z živého či mrtvého člověka a tento vlas podle obžaloby pocházel z těla mrtvého. Ve voze bylo přitomno 7 různých sloučenin a látek, které jsou součástí procesu rozkladu lidského těla a neexistuje žádné jiné vysvětlení pro jejich přítomnost. Dalším důležitým nálezem byla vysoká koncentrace chloroformu ve vzduchu auta. 2 různí kadáver psy pozitivně označili Caseyno vozidlo. Kadáver psy jsou vycvičení, aby sledovali a vyhledali rozkládající se lidské maso. A není to moc hezké pomyšlení,
ale tito psi jsou nesmírně důležití. A tito miláčci pozitivně označili i určité místo u Antoniových na zahradě. Policie tam ještě v týžden kopala, ale nic tam nenašli. 23. července Amy podala na Casey trestní oznámení za krádež. K dalšímu velkému zlomu v tomto případu došlo až 11. prosince 2008, kdy byly Kayleeny pozůstatky nalezeny v bažinách jen necelého půl kilometru od místa, kde Antoniovi žili. Pitvu byla pověřena provést doktorka Jen Garavaglia, neboli doktorka G. A jelikož se jednalo bohužel už jen o kosterní pozůstatky, nemohla být provedena normální standardní pitva. A z pozůstatků nebylo patrné žádné fyzické trauma, které by mohlo smrt zapříčinit. Na lebce byly 3 kusy lepící pásky, 3x omotané kolem spodní části, v podstatě od nosu dolů. Doktorka G uvedla, že v této fázi rozkladu těla už bývá lebka vždy rozdělena na 2 části. Spodní čelist již totiž nemá u zbytku lebky jak držet. U Kayleeny tomu ale bylo jinak. Lebka ještě stále držela pohromadě v jednom kusu, a to právě kvůli oné lepící pásce. A tento fakt vedl doktorku G k závěru, že páska byla umístěna na obličeji dívky ještě když byla živá, nebo těsně po její smrti. Ale kdo by dával mrtvému pásku přes ústa a nos? Kayleeny byla vložena do látkového pytle na prádlo a 2 pytlů na odpadky. Bylo ověřeno, že lepící páska, nálepka, pytel na prádlo i sáčky do koše pocházely z domácnosti Antoniových. Tudíž odsud pocházel i vrah, nebo aspoň člověk, který se těla zbavil. Jako příčinu smrti doktorka uvedla vraždu. Nebyla však bohužel schopna určit přesně, jakým způsobem Kayleeny zahynula. 22. ledna se George Anthony neúspěšně pokusil o sebevraždu předávkováním léky a zanechal dopis na rozloučenou, který vám teď přečtu. Cindy, až dostaneš tento dopis, nebude ti překvapením, že jsem se rozhodl opustit tento svět, protože chci být s Kayleeny. Už to dál nezvládnu, jelikož bych to měl být já, ne ona. Žil jsem po mnoho let a jsem spokojený s mým rozhodnutím, protože jsem nikdy nebyl mužem, kterého jste si ty, Lee, Casey a hlavně Kayleeny zasloužili. Nikdy jsem nebyl mužem, na kterého jste se mohli spolehnout, a zklamal jsem vás víckrát, než si jen vzpomenu. Nelituji se, jen je mi líto, že jsem vás tolik zatěžoval. Ztráta mého života je bezvýznamná. Už nedokážu být silný. Kayleeny, naše vnučka, chybí mi. Chybí mi hrozně moc. Vím, že tobě též. Ty jsi byla tím, kdo ji vždycky opatroval. Co jsem jí zajistil já? Obvinuji se za to, že je pryč. Po celé měsíce jsem v podstatě něco předhazoval, aby mi bylo řečeno, že jsem negativní. Sedím tu a hroutím se, protože vím, že jsem měl udělat víc. Byla tak blízko domova. Proč tam byla? Kdo ji tam dal? Proč je pryč? Proč? Po měsíci jsme se já i ty, hlavně ty, ptali proč. Chci, aby tohle pro Casey pominulo. Co se stalo? Proč za námi nepřišla a nesvěřila se? Hlavně za tebou nebo za Lím? Kdo v tom má prsty? Šílím z toho, protože chci jít po těch, se kterými se Casey stýkala, předtím, než Kayleeny zmizela. To je důvod, proč jsem si obstaral tu zbraň. Chtěl jsem ty lidi vyděsit, víš? Ví víc, než říkají. Nemůžeš s nimi jednat v rukavičkách, je potřeba, aby se na ně přitlačilo, aby z nich člověk dostal informace. Samozřejmě, že nám to Kayleeny nevrátí, ale nevyhrožoval někdo Casey? Víš, že si nezaslouží být tam, kde je. Chybí mi moc, bojím se o ní. Neustále myslím na její bezpečnost. Nedokážu fungovat, když vím, že je naše vnučka pryč. Kayleeny nikdy nedostala šanci se rozvíjet a růst. Vzal jsem si prášky a alkohol a jsem připravený to vzdát. Jak soudím z mého psaní a myšlení, začínám blbnout, hloupnout. Wow, co to za slovo hloupý. Jo, jsem a znova říkám, že se nelituji, ale jsem hlupák, už to nezvládám. Ztráta Kayleeny, Casey, ztráta nás, Cindy. Prášky. Jsem připravený. Pochop, že to tak bude lepší. Nezasloužím si nás. Nikdy jsem vám nedal s Bohem a teď jsem na tomto místě a všechno začíná být rozmazané a moje písmo je chaotické. Miluji tě. Miluji tě. Doufám, že brzy Casey uvidíš. Všichni lidé, co jsme potkali. Wow, moje psaní začíná být divné. Miluji tě a omlouvám se. Postarám se o Kayleeny, až se dostanu k Bohu.
Jsem tak unavený. Aspoň jsem se dnes oholil. Wow, už blázním. Omlouvám se. Miluji tě, Cynthie. Kaylee, jdu za tebou. V květnu roku 2011 začalo soudní řízení a obžaloba tvrdila, že Casey svoji dceru uspala chloroformem a poté jí převázala lepící pásku přes nos a ústa a tím ji udusila. Následně nechala její tělo pár dní ve svém autě, načež ho hodila do močálu nedaleko domova. Obžaloba pro Casey žádala trest smrti. Caseyin obhájce, José Baez, přišel s něčím šokujícím. Tvrdil, že se Kaylee nikdy nepohřešovala a umřela při nehodě. Utopila se u Antoniových v bazénu, když byli George a Casey doma, ale nevěnovali jí v tu chvíli pozornost. A protože je George Anthony bývalý policista a hlavně monstrum, jelikož sexuální celý život Casey zneužíval, nedalo mu až takový problém vymyslet plán a těla se zbavit. Toto obvinění o zneužívání Baez nepodložil jediným důkazem a soud k tomuto tvrzení v průběhu řízení nepřihlížel. 5. července 2011 byla Casey soudem uznána jako nevinná z vraždy prvního stupně, neúmyslného zabití dítěte s přitěžujícími okolnostmi a týrání dítěte. Jediná věc, která byla podle soudu vina, bylo její lhaní, tedy křivá výpověď policii, a to ve 4 případech. Za prvé lhaní o zaměstnání, za druhé lhaní o chůvě Zény, kterou si vymyslela, a za třetí lhala o tom, že o Kaylinem zmizení řekla svým dvěma vymyšleným spolupracovníkům, a za čtvrté lhala o tom, že s Kaylee mluvila na telefonu 15. července 2008. Jakoby tyhle lži nesvědčily o její vině. Jak je možné, že to takhle dopadlo? Baez se totiž postaral o to, aby soud pochyboval o úplně každém důkazu, se kterým obžaloba přišla, jelikož všechny zásadní důkazy byly nepřímé. Casey na auto a jeho zápach Baez smetl ze stolu před voláním George Anthonyho. Přišel s teorií, že si George nemyslel, že pach pocházel z mrtvého těla, ale z odpadku, a argumentoval, že jinak by později toho dne neodjel do práce. Vzhledem k tomu, že pak smrti z auta necítil jen George, šlo asi Baezovi hlavně o to, aby soudu ukázal, že George má s Kaylinou smrtí něco společného, jinak by zavolal policii a ne jel do práce. A Casey lhala? To taky není žádný důkaz. Otec si to přece nařídil. Na všem se domluvili. A to, že Casey pila, chodila po klubech a nechala si udělat tetování, Baez vysvětlil tak, že Casey je už od malička zvyklá lhát a chovat se jako, že je vše v pořádku, i v těch nejdramatičtějších chvílích. A to právě kvůli sexuálnímu zneužívání ze strany svého otce. Někdo u Antoniových vyhledával chloroform na internetu, to byla Cindy, a vyhledávala chlorofil, ne chloroform. Jen si tyto dvě věci spletla. A v autě se našly tak vysoké hodnoty chloroformu, protože je obsažen i v čisticích prostředcích, které mohly být použity. Cindy navíc v den, kdy toto vyhledávání na počítači provedla, odešla z práce dříve a proto má v pracovních záznamech, že tam byla. Podle něj byla tedy Cindy i tím člověkem, který při tomto brouzdání na internetu navštěvoval Caseyiny sociální sítě. Škoda je, že na vyhledání výrazu spolehlivé udušení se přišlo až po soudu. Kdyby tato informace byla dostupná dříve, možná by vše dopadlo jinak. Protože faktem je, že Kaylee byla nalezena s páskou přes nos a ústa. A podle mého názoru George s úmrtím jeho vnučky neměl nic společného. Když se dívám na videa z jeho návštěv u Casey ve vězení, kde mu Casey říká, jak úžasný otec je, jaký byl úžasný děda, nepřijde mi, že by se ho bála nebo k němu chovala nějakou zášť. A navíc George je bývalý policista a dokázal by si snad spočítat, že za zabití z nedbalosti nebo jak by toto bylo posuzováno, by Casey nehrozilo do životí a rozhodně by neomotal utopené vnučce pásku kolem úst. A ještě by tu pásku nevzal u sebe doma a nepohodil by tělo jen pár metrů od svého domu. To mi k němu prostě nesedí. Pokud by s tím měl něco společného, tak je snad i víc pravděpodobný, že by se v dopisu na rozloučenou ke všemu přiznal, než aby tam psal otázky typu proč, jak a co se mohlo stát. A proč by si Casey půjčovala od souseda lopatu, když George nebyl doma.
Proč by se Georgeovi tak vyhýbala? Proč se ho prostě nezeptala, jestli jí nedá peníze na benzín? Proč by mu šla ten benzín radši ukrást, jak to nevypověděl? Já se totiž říkám, že kdyby přece George ovšem věděl, nebyl by to takový problém ho normálně požádat. A pokud se podíváme na případ jako na celek se všemi informacemi, které nám jsou dnes dostupné, tak si myslím, že je docela jasné, co se stalo. Ale soud tenkrát všechny tyto indicie neměl a porota nechtěla odsudit možná nevinnou matku tragicky zesnulého dítěte na základě nepřímých důkazů, a to se prostě dá pochopit. Casey byla odsouzena ke 4 letům vězení, 1 rok za každou lež, a jelikož se soud konal až v roce 2011, 3 roky trestu si už odpykala. A díky dobrému, vzornému chování byla z vězení dokonce propuštěna dříve, a to jen 6 dní po skončení soudního procesu. A tak Casey dnes žije a chodí mezi námi, nadále bydlí na Floridě, moc nikdy neukazuje a má finanční problémy. V roce 2013 vyhlásila osobní bankrot. Údajně byla $800,000 v mínusu, to je kolem 18,5 milionů korun. V roce 2017 osobě Casey dala po dlouhé době vědět, když podala interview. A tohle interview považuji za další důkaz, možná i jeden z největších důkazů její viny. Reportér se totiž Casey zeptá, víte, jak umřela? A Casey na to řekla jen, já nevím. A on na to, nebylo to něco s utopením? A na to Casey odpoví, lidi mají své teorie, každý na to má svou teorii, já nevím. Je mi uprdele, co si o mě ostatní myslí. Nezajímá mě to a nikdy nebude. Já jsem se sebou spokojená, v noci spím úplně klidně. O něco později poskytli interview i George a Cindy. A moderátor se jich zeptal, co si o tomhle výroku myslí. A George řekl, že opravdu spát vůbec nemůže a Cindy se též nevyspala roky. Roky. V krimi příbězích často narážíme na smutné osudy rodičů, kteří tragicky přišli o své dítě. A ty rodiče jsou absolutně zdrcení. Často už potom ani nemohou vést normální život. A často je pronásledují myšlenky na to, co se jejich dítěti asi mohlo stát. A na druhé straně máme Casey Anthony, která má naprostý klid v duši. A co se tedy vlastně stalo malé Kaylee? Co vedlo k jejich smrti? Pojďme si teď rozebrat různé teorie. Hodně lidí se domnívá, že Kaylee zabila sama Casey. A to tím, že jí dala prášky na uklidnění, vlastně na spaní, konkrétně tedy ten Xanax. Casey byla údajně s Xanaxem velmi dobře obeznámena, její přátelé i ona ho často využívali jako drogu. A říká se, že Kaylee začala asi 2 měsíce před jejím zmizením hodně spát, až kolem 13-14 hodin denně, a měla tmavé kruhy pod očima. A celkově působila hodně nezdravě. A tato teorie o Xanaxu je dost zajímavá i z toho důvodu, že Kaylee na neexistujících chůvách měla přezdívku podle tohoto léku. A je možné, že ho Casey své dceři dávala na uspání pokaždé, když chtěla jít s kamarády ven do klubu a podobně. Prostě vždy v době, kdy potřebovala chůvu. A je možný, že se to jeden den zvrtlo a Kaylee se už neprobudila. Nebo jí Casey předávkovala záměrně, nebo jí jen uspala a potom jí přilepila pásku na ústa a nos, aby jí udusila ve spánku. Je taky možné, že nepoužila Xanax, ale chloroform. Ten se našel i v autě, takže to je pravděpodobné, ale mnoho lidí má s touto teorií problém, jelikož není dokázané, že by si Casey chloroform starala. I když na internetu vyhledávala, jak si ho vyrobit doma, lidi si domnívají, že by to nedokázala. Já si myslím, že v dnešní době a i před těmi 10 lety bylo možné si obstarat cokoliv. A forenzní expert u soudu vypověděl, že hodnoty chloroformu ve vzduchu auta byly opravdu vysoké. A myslím si, že kdyby byl obsažený v nějakém čistícím prostředku, ty hodnoty by byly nižší. Ale nejsem žádný expert. Kdyby došlo k nehodě a Kaylee se v důsledku použití jakékoliv látky už neprobrala, proč by jí Casey dávala pásku přes obličej? Spekuluje se, že to mohlo být proto, aby to celé vypadalo na únos a vraždu. Takže v podstatě, aby to vypadalo, že Kaylee opravdu unesla její chůva. Ale když to Casey chtěla svést takhle na chůvu, proč použila věci z vlastního domu, z vlastní domácnosti? Jak si někteří lidé mohou být jistí tím,
že se jednalo o utopení v bazénu, když samotná Casey v interview řekla, že neví, jak její dcera umřela. Proč se nedrží toho, co řekla u soudu? S tím mám asi největší problém. Myslím si, že kdyby to tak bylo, stála by si za tou verzí. A pokud Casey zabila svoji dceru záměrně, jaký měla motiv? Byla to mladá matka, která chtěla chodit ven s přáteli pít, nechtěla promarnit své mládí staráním se o dítě? Pokud ano, proč Kaylee nedala Georgeovi a Cindy? Ti si stejně chtěli vzít do péče. Tím by se všechno vyřešilo, pokud by Casey byla aspoň trochu normální. Ale ona měla narcistickou povahu a třeba si myslela, že tím by její matka nějakým způsobem vyhrála. Když Kaylee nemůže mít ona, tak nikdo. Měli bychom si připomenout i fakt, že den před zmizením Kaylee došlo vlastně k oné hádce o tom, kdo ji bude mít v péči. A dále bych chtěla zmínit jednu zajímavou teorii, která v podstatě vysvětluje, proč někdo vyhledával ty divný výrazy jako jak si vyrobit obranné zbraně z domácích potřeb, sebeobrana, myslím, že jsem ani sebeobranu předtím neřekla, zranění hlavy, zlomení vazu, smrt a tak dále. V podstatě se jedná o to, že Casey měla původně zabít i své rodiče, mělo to vypadat jako sebeobrana. Co je totiž hodně zajímavé, je, že Casey tvrdila jedné ze svých kamarádek, že jí rodiče plánují nechat jejich dům a ona se může nastěhovat k ním a můžou spolu bydlet. Ta kamarádka si dokonce nechala změnit svoji adresu na adresu Antoniových. Já nevím, ale já si myslím, že tahle teorie je správná. A vzhledem k tomu si myslím vlastně, že i Casey je vina ze smrti své dcery. Protože teorie o tom, že s tím má něco společného George pochází v podstatě od Casey a že nikdo víc než ona. Dále jsem objevila další dobrou teorii a ta je o tom, že za Kaylinu smrt může celá rodina a celý případ, všechno, co řekli a udělali, bylo od začátku naplánované, aby nikdo z nich nebyl odsouzen. A tahle teorie... Ale co si o tom všem myslíte vy? Máte třeba nějakou svou vlastní teorii? George si třeba myslí, že by Casey měla být za smrt svojí dcery ve vězení. Někde se píše, že se domnívá, že to udělala záměrně, ale s něčí pomocí, že by to nezvládla sama. Mohl jí třeba pomoct Tony? Možná to byl on, kdo Kaylee zakopal a proto soused vypověděl, že Casey vypadala naprosto v pořádku po tom, co mu vracela vypůjčenou lopatu. No a někde se zase píše, že si George myslí, že Kaylee umřela při nějaké nehodě a Casey vše potom zakryla. A prostě, že v podstatě Casey ví přesně, co se stalo její dceři. Prosím vás, napište mi, co si myslíte. A pokud máte třeba nápad na nějaké další video, dejte mi v komentářích vidět, o jakém případu mám mluvit příště. Nebo mi můžete napsat na Instagramu, jsem tam pod krimi.příběhy a odkaz bude dole v popisku. A na Instagramu bych se s vámi chtěla formou hlasování vlastně později i domlouvat na dalších tématech mých videí. Moc děkuju, že jste se dodívali do konce a pokud se vám video líbilo, budu ráda za like, odběr. A nejhodnější budete, pokud si u mě zapnete upozornění kliknutím na zvoneček. Tak ještě jednou díky. A uvidíme se u dalšího videa.